t Orange je velmi oblíbená stylizace v rámci color gradingu obrazu, ale nevypadá to tak dobře u těch začínajících tvůrců, jako právě u těch hollywoodských filmů. Některé hollywoodské filmy to můžou mít velmi výrazné, například Transformers, některé zase třeba trošku decentnější, jako třeba Sherlock Holmes a další. No a je to z toho důvodu, že je špatně připravená produkce i postprodukce. V rámci produkce máte například špatně vyváženou bílou, to znamená, když je obraz nažloutlý, tak právě tam máte hodně toho orange, to znamená, to je oranžové. Naopak, když je příliš studený, tak všechno máte jako azurové právě v rámci toho týlu. No a další věcí je část postprodukce, to znamená, Ludku je fajn podívat se na její sílu, to znamená intenzitu ubraty, pokud je třeba příliš silná. A další věcí je, že černá by měla zůstat černou, bílá by měla zůstat bílou. O to slouží křivka Luma versus Saturation. To no znamená, expozičně to, co je tmavé, to, co je světlé, shadows, highlights, tak si tu křivku takhle jako stáhne, že není takhle rovně, ale takhle je dolů, to znamená černá bude černá, bílá bude bílá, když teďka si říkám, že vy to vlastně vidíte naopak, ale to je jedno. No a je to velmi důležité, protože hodně svatebních tvůrců používá obecně lutky a samozřejmě, když si nevěsta pořídí krásné bílé šaty, chce vypadat jako princezna, u nás je to takhle zvyklem, ta bílá, tak úplně není vhodné, když například nevěsta je ve stínu, a najednou ty šaty jsou azurové, nebo když na ní svítí hodně slunce, máte to lehce do tepla, že vám to ujelo a najednou jsou oranžové. To je prostě chyba, na kterou je fajn se zaměřit. Stejně tak třeba je dobré přemýšlet nad tím, jak expozičně by to mělo být řešené. Ty svatby jsou spíše jako hajky, to znamená, neměli byste to, že podexponované záběry, pak ty ludky taky zase se chovají úplně trošku jinak. No a tohle je taková jenom jednoduché video, vlastně s jednoduchými jo, typy jak to poupravit. No a jsme na konci, takže podívejte se na můj e-shop, pokud si chcete dál vzdělávat, mám nabízím spoustu kurzů, e-booků, přes léto si je můžete koupit, za polovic stačí zadat slevový kód, léto 2022, bez diakritiky a máte 50% dolů. Mějte si krásně a zase na viděnou.